ten zápas se vyvíjel v náš prospěch, vedli jsme, ale bohužel ten druhý gol jsme nemohli předat. Měli jsme tam plno šancí, plno tutovek, ale bohužel jejich golman chytal výborně, my jsme to netrefili a zaplat pánu, že jsme 3 minuty před koncem druhé třetiny dali na 2-0, tím jsme se trochu uklidnili a v té třetí třetině jsme dali na 3-0, 4-0 a po zápase, takže šance bylo plno, ale furt jsme jakoby hráli tak, aby jsme gola nedostali. Stav 1-0 s Třincem, který trval dlouho, neznamená téměř vždycky vůbec nic. Třinec dokáže velmi rychle utkání otočit. Věděli jste to? Samozřejmě, v hokeji nemáte nic jistého, hlavně tady padají goly tak rychle, takže dopravdy, my jsme se zaměřili na obranu, hráli jsme dobře do obrany, ještě vychytal na jim to Pepís, takže výborný výkon Pepíse a dopravdy jsme hráli výborně dozadu a o toho jsme se odráželi, měli jsme plno šancí do protiútoku, jsme chodili, ale jak jste říkal, bohužel ty šance tam jsme neproměnili v první dvou třetinách, až pak to nám to napadlo až ve třetí třetině. A jak jste říkal vy, opět další nula, už 9. pro Spartu, téměř ve čtvrtině nebo téměř ve třetině utkání jste nedostali ani jeden gól. Tak my chceme hrát ze zabezpečení obrany. Tohle takovýhle výsledky budou v play-off, kdy to bude 1-0, 2-1 a bude se hrát ze zabezpečení obrany, takže na tohle my se musíme připravit a hrát dobře dozadu, což nám zatím daří, ale je to ještě daleko. Adame, proti Chomutovu jste měl jednu velkou gólovou šanci, neproměnil jste ji, tak dnes aspoň bod, tak jste za ně určitě rád. Určitě jsem rád za to, tak proti Chomutovu to byla celá smůla, taky jsem se trošku stekal, ale teď to vyšlo konečně, jak jsem za to rád. Jak těžké je dostat se do tohohle nabitého kádru Sparty, do té zápasové sestavy? Je to hodně těžké, samozřejmě je tady spousta výborných hráčů, jako nebudu jmenovat Rolinek, Ton a tak dále, takže snažím se dělat cokoliv a prostě makat na 100% a doufám, že takhle bude pokračovat dál.